Stůj hezky. No tak pojď honem, Teresko. No pojď. No běž za mámou. Teresko, pojď za mnou. No honem. Počkej, stoupni si a nedělej kraviny. A běž za mámou. Běž za mámou. Máma, no pojď honem. No Pojď ke mně. No honem. No pojď ke mně. No pojď honem, Teresko. Ty nejdeš za mnou. Ty nejdeš za mnou. Dlouho stále docela poprvé. No pojď honem. Jdeme. No honem pojď. Udělej tě, piťa. No honem. Honem.